Ahoj, lidé dobří. Tak, tady mám klacky rebarbory. Tak si je nejprve oloupu a pak nakrájím na kostičky. Tak, tady mám připravenou pokrájenou tu rebarboru. Tady jsem si udělala drobenku. Ta je z 200 gramů polohrubé mouky, 80 gramů másla a 80 gramů cukru. No. A tamhle do té připravené misky si uděláme těsto. Tak, lidé dobří. Recept zní na hrnky. Já budu používat jako vždycky tuhle moji sklenku. Tuším, že rozdíl je tam 50 ml, že hrnek je 250 ml a tohle je 200 ml. Takže tak nějak, když začnete hrnkem, musíte pokračovat hrnkem. Já začala sklenkou, tak sklenka. Takže dvě sklenky polohrubé mouky je na misce. Přidám sklenku pískového cukru. Vyklepnu dvě vejce. Teď přidám kelímek bílého jogurtu, 150 gramů. Tak. Jeden prášek do pečiva. Do toho kelímku od jogurtu si odměřím olej, polovinu toho kelímku. A nic nemusím mejt, kelímek prostě vyhodím. Tak. Jak si zkontroluju, jestli to mám všechno. Mám to všechno. Připravila jsem si plech s pečicím papírem. A teď si vymíchám těsto. Těsto mám vymíchané, tak z které strany? Z které strany? No. A rozprostřu po celé ploše. No, jakž takž, nějaký obdélník by to byl. Jdeme sypat rebarboru. Sice je drobenka sladká, ale rebarbora je obzvlášť kyselá, takže jdeme cukrovat. Teď budeme sypat drobenkou. Tak, máme posypáno, jdeme do trouby na 180 a na jak dlouho to vám fakt nepovím, budu to hlídat nejdřív 10 minut a pak se uvidí. Tady máme hotový náš rebarborový koláč. Pekl se 15 minut a krájet ho budu až zítra k snídani.
Dobrou chuť.